pohotovost? Hned tam budeme. Je čas na akci! Bylo za sedmero řekami jedno město malé, nádherné, kde legrace byla každý den, to místo bylo úžasné. Však rána a hrom, přichází zlom, hrdinové přicházejí, hrdinové pomůžou. Hasič každý oheň uhasí, cestou s houkačkami uhání. Chudák ptáček problém zřejmě má, však kamarád ten radu dá. Když ozve se zvon, nastává zvon. Hrdinové přicházejí, hrdinové pomůžou. Statečná autíčka. Statečný pomocník. Haničko, honem, zachraň obyvatele druhého patra. Postarám se o to. Moc dobrá práce, ta kočka už měla na mále. Miu, miu. Tady-dá-dy-dů, tady-dá-dy-dý, tady-dá-dy-dý-dadů. Páni, statečná autíčka jsou fakt statečná. Co bych asi tak musel udělat, abych se stal jedním z nich? Musel bych se mít na pozoru, být vždycky připravený a pohotový. Ach ne, hořící rostliny, měl bych dát vědět požárníkům. Ne, počkat, určitě to zvládnu sám a všem ukážu, že hrdinou můžu být i já. Pomoc, ta hadice se zvláznila. Pavlíku, máme tu jesi na hadici, vypni vodu. To byla ale pěkná mela pohromáku. Není ti nic? Komu mě? Je mi skvěle. Chtěl jsem jenom pomoct. To přece hrdinové dělají, ne? To je od tebe, milé pohromáku, ale hašení požáru asi nebude tvoje parketa. Moje parketa? A co je moje parketa? Na to už si asi budeš muset přijít sám, pohromáku. Každý dřív nebo později zjistí, co mu jde, tak ahoj. Na báječný film o hrdinovi vrabci se těším už celý měsíce. No, já taky. Zbožňuju totiž filmy o hrdinech. Kéž bych jim taky mohl být, ale moji pomoc nikdo nechce. Ale pohromáku, naše město je plný hrdinů. Musíš jen přijít na to, jakým hrdinou chceš být. Jo, asi jo. No ne, vypuknul tady požár. Nikdo o tom neví, ale já jsem super vrabec. Uhasím ten požár, ale nesmím přitom prozradit svou totožnost. Žádné strachy, super vrabec už se řídí. Páni! To je super vrabec. Žádné strachy, štěňata, už jste v bezpečí, a to díky super vrabci. Super vrabče, ty jsi můj hrdina. Juhu. Páni. Kéž bychom ve městě měli někoho, jako je super vrabec, tomu říkám hrdina. To je ono, takový já jsem přece hrdina, super hrdina. Už musím jít. Sedba je ale pořádná dřina. Už si zasloužím pauzu na oběd.
přestaňte mi jíst ta semena, ptáci. O, kdyby tu byla Lulu, nestalo by se to. Ta-ta-da! Jsem statečný pomocník a přišel jsem pomáhat. Budu hlídat město a nabízet svou pomoc, ať už je třeba, a nebo ne. Statečný pomocník hrdinsky pokleká, aby zjistil, co je to za zvuk. Ach ne, uvězněné kotě. Ničeho se neboj, chlupáči. Statečný pomocník ti pomůže, ať už mě potřebuješ, a nebo ne. Hned vylovím to kotě kyblíkem. Něco natolik chytrýho by napadlo jenom úžasného superhrdinu. Statečný pomocník statečně spouští záchranné zařízení do temného otvoru. Nyní táhne kyblík nahoru, což je dost snadný. Díky síle jeho super svalů. Ale co se děje? Kyblík se tam o něco zasekl. Žádný strach, statečný pomocník prostě využije svoje super schopnosti. No tak ahoj. Ach ne, kočičí škrábance, moje jediná slavina. Statečný hrdina dovoluje obyvatelům města, aby se cítili užiteční. Moje maska, musím ochránit svou tajnou totožnost. Je, jsi v pořádku? Co je to s ním? To netuším. Doufám, že se o ten nárazník moc nepraštil. Ne, byla to nějaká ptákovina. Vrátíme se na stanici. Konečně. Ti otravní ptáci už spí zase na stromech. Možná bych se taky mohl trochu prospat. Co? Hele, vy dočerní myši, přestaňte jíst moje semínka. Kde je Lulu, když ji potřebuju? Zmizte odsud, ča, zmizte! Statečný pomocník tak statečně bojuje se zuřícím peklem. Statečný pomocník pomáhá, ať už je to třeba, a nebo ne. Teď statečný pomocník nebojácně nese vodu k ohni, kde je... Jejda! Statečný pomocník statečně bojuje s plameny a zároveň vytváří nové plameny. Ach ne, neovladatelný požár, moje jediná slabina. Pohotovostní služba, vážně? Požár v parku, tak si pospěšte, hrdinové. Jedeme, Haničko, je čas na akci. Jen vylez, ptáku pohromáku, prosím. Víme, že jsi to ty. Vážně? Ale jak to? Ve městě totiž nemáme moc ptáků se sádrou pohromáku. No páni, to mě nenapadlo. Hele, příteli, díky za snahu, ale asi bys měl nechat řešení nouzových situací na nás. Ale já jsem se přece snažil pomoct. Už zase ta kočka, komu asi tak patří. Hele, já věděl, že jsem ji poznal, když mi zrovna lezla po hlavě. To je kočka Viktora. No páni, někdo by se o ní měl do zítřka postarat, než ji převezeme na Viktorovu farmu. Ale ačich, jsem alergická. Promiňte, ale já jsem spíš na psy. Já to zvládnu, kočičko. Dneska můžeš zůstat u mě, zítra ráno tě vezmu za Viktorem. Díky, pohromáku, moc by nám to pomohlo. Jo, budeš skutečný hrdina, když pomůžeš ty kočce. Budu statečný pomocník? Já to věděl! Zmiz odsud, kša! Zmizni, zmizni odsud! Juhu, Lulu, jsi zpátky. Konečně už se nemusím sám starat o ty otravné myši.
Oho, moc děkuju, že jsi mi přivedl Lulu pohromáku, kdyby se tak dalo něco udělat i s těma otravnýma ptákama. Hele, Viktore, víš, asi už si na toho tvýho strašáka zvykli. Zkusil si ho převlíknout. Cože? Ta-da-da-da! To je ono. Díky pohromáku, zabralo to. Opravdu moc si mi tím pomohl. Pochyboval si o tom snad? Pták pohromák zachraňuje den. Na českém znění spolupracovali Jakub Sajc, Klára Šumanová, Michal Holán, Šárka Vondrová, Radek Vaculík, Petr Neskusil, Radka Stupková, Julie Valtrová, Lucie Haviarová, Hana Krtičková, Alexandr Vrbata a Klára Šumanová. Vyrobilo studio Bér v roce 2015.